Zdar všichni, vítejte u recenze na film Napoleon, což je nejnovější historický velkofilm od Ridleyho Scotta. A Ridley Scott je v poslední době jeden z mála, který má vůbec v Hollywoodu dovoleno tvořit podobný a podobně drahý filmy. Jeho poslední pokus v případě posledního souboje je podle mě film, který by mělo vidět výrazně víc lidí, než ho vidělo, ale za to může z větší části i marketing, který tenhle ten film prostě neměl. Nicméně tentokrát se teda Ridley vrhnul do trošku velkolepějšího příběhu o velice známém vojevůdci a posléze i císaři říše francouzské hádám. Jeho jméno je samozřejmě Napoleon a ani nevím, jestli se dá nějakým způsobem vyspoilerovat tenhle ten film, protože předpokládám, že v hodinách dějepisu jsme všichni tak nějak slyšeli o tom, co tenhle člověk udělal, aspoň plus minus. A tenhle ten film se tak úplně nesnaží dát nám nějaký šokující nové informace. Napoleon byl poměrně kontroverzní osoba z hlediska jeho vůdcovství a to je podle mě asi největší a v podstatě zároveň ale jediný problém, který tenhle ten film má. Podobně jako je to třeba u klanu Gucci, což je zvláštní přirovnání, ale jo, přijde mi to docela přesný. Tu prostě sledujeme víceméně celý Napoleonův život, který je samozřejmě dlouhý a bohatý na nejrůznější bitvy, události a tak dál. No a tím Pádem, tu není tak úplně možný se pořádně soustředit na nějakou událost, ukázat ji v detailu a tak dále, tak podobně. Z toho důvodu to působí jako takovej highlight reel nebo leporelo nebo já nevím, jak byste tomu chtěli říct. Prostě výtah toho nejdůležitějšího, co Napoleon udělal z nějaký učebnice dějepisu. A to prostě není úplně ideální, protože pro spoustu těchhle z těch událostí tu nemáme tak úplně kontext, jakože z hlediska nějaký té geopolitiky, světové situace a tak dál a tak podobně tím pádem tu prostě máme naprosto epický tažení do Ruska a absolutně úžasnou bitvu u Slavkova, která je prostě nádherně natočená, epická a je tam opravdu vidět ten taktický genius Napoleona a zároveň ano, jsou tu prostě ty události, které se pravděpodobně staly podle záznamu, který máme tak nějak k dispozici, není to historicky nejpřesnější film na světě, že ano, nevíme, že by Napoleon reálně někdy jel jako člen kavalerie tady v čele dokonce, co jsem tak pochopil, tak podle všeho nebyl úplně dobrý jezdec na koni a nějak se hrbil a prostě, prostě mu to úplně nešlo jezdit na koni, no. A byl to spíš teda dělem i duší dělostřelec, nebo jak to říct. Ale na tom dohromady nezáleží, tohle to jsou prostě takový ty epický záběry, zrovna tak Napoleon si nikdy nestřel kanonem do pyramidy, že jo, ale je to prostě taková ta hezká metaforická cesta, jak nám divákům ukázat, že tadyhle z ta nová říše prostě pohltila jakousi říši starou a jak prostě ten nový vůdce je na pozadí těch starých historických monumentů, že jo. Takže já si myslím, že tohle je prostě efektivní vizuální vyprávění, který ano, není úplně historicky přesný nebo tak, ale to prostě pro mě rozhodně není zápor, pokud je to z hlediska vyprávění tak efektivní. A samozřejmě ano, možná, že přijde někdo, kdo se hodlá učit dějepis jenom z hollywoodských filmů a následně prostě bude vyprávět, jak byl naplon. Cool, protože vždycky tady cválal dopředu spolu se svou kavalérií, což není pravda, ale pokud prostě berete až takovýhle detaily z filmu jako historický fakta, tak byste se prostě měli začít učit dějepis někde jinde, tohle není dobrá cesta. Dobrý, to už by stačilo k s tomu tématu, jinak se to toho zaseknu na 15 minut. Čili tenhle ten film nám ukazuje asi ty nejdůležitější události z Napoleonova života, který je hodně prostě. A tím pádem není vlastně na žádnou dost prostoru, nevidíme tu tak úplně nějaký kontext prostě geopolitický a tak dále tak podobně. Co se nám film snaží dát tak trochu místo toho, je takovej osobní kontext v rámci Napoleona jako takovýho, který ho tu teda hraje Joaquin Phoenix a tenhle osobní kontext se týká jeho komplikovaného a poměrně zajímavého vztahu s císařovnou Josefinou, kterou hraje Vanessa Kirby. A oba tyhle herci dělají dobrou práci. Jenže, díky tomu, jak mnoho velkolepých velkých bitev v tohle z tom filmu musí být mimo toho jejich vztahu, není tak úplně čast tenhle ten vztah pořádně rozvinout. A to je opět tak trochu škoda, protože jsou tu takové malé záblesky velice hezký chemie, který mezi sebou oba mají, když třeba naplnou nějaký vtipa a tak dál prostě. Nicméně zároveň tenhle vztah byl poměrně toxický, evidentně, a co já vím, tak zase máme docela hromadu nějakých dopisů, který Napoleon Josefině psal a prostě to bylo celkově docela dost zdokumentovaný, což ukazuje i tenhle ten film s pomocí třeba novinových titulků, čili vidět, že prostě jako dneska máme blesk a řeší celebrity, tak tehda blesk řešil Napoleona prostě, no. A to je samozřejmě velice zajímavý, je jasný, že na Napoleona to vyvíjí jakýsi tlak a ve filmu to prostě tak trošku vidíme, ale zase díky tomu, kolik událostí se snaží tenhle ten film pokrejt, tady není prostě čas pořádně ukázat, jak ten jejich vztah vlastně vypadal. A my nejspíš ani přesně nevíme, jak ten vztah vypadal, nebo aspoň ne v takovém detailu, aby ten film se reálně mohl soustředit jenom na to a pořád se tvářit, že je historicky přesný, že ano. Nicméně, i když je to dobře zahraný, tak prostě tady chybí nějaký pojítka mezi těmi jednotlivými momenty. Jakože i Napoleon sám tady prostě není charakterizovaný osobnostně až tak moc, jak bych doufal u filmu, který se prostě jmenuje Napoleon. Vidíme tu spoustu nejrůznějších zase hezkých momentů s ním, kdy prostě ukazuje svého taktického génia, nebo ukazuje, že dokáže třeba nadchnout lidi, ale víceméně to prostě nemá nějaký hezký pojítko, kde by bylo vidět, jak se jeho osobnost vyvíjí. Je tu vidět třeba, že hrozně moc miluje Francii a tak dále. Takže ne, že by vám tenhle, ten film nedal nějaký obrázek o tom, jaký asi tak zhruba mohl Napoleon být, ale prostě není tu vidět, jak se třeba hezky mění v čase a nikdy tu nemáte takový úplně ucelený obrázek o tom, jaký zhruba v tomhle z to momentu historie ten člověk plus minus podle interpretace tady Ridleyho Scotta, že ano, byl, ok? Čili to jsou tak nějak negativa. Nicméně, tenhle ten film je zkrátka úžasná, epická, velkolepá, historická, podívaná s nádhernýma bitvama, hezky ukázanou strategií, krásnýma lokacema a s dobrými herci, který často nemají tak úplně co předvíst, ale pořád je to prostě dost dobrý. A dohromady prostě já si nemám nějak moc na co stěžovat, rozhodně bych chtěl mít v kinech víc takovejhle filmů, i když třeba budou mít podobné problémy, jako má Napoleon, než 150 milion tou komiksovou akční prostě jízdu, protože upřímně jsem jich v poslední dobou tak trošku přejedenej a historický velkofilmy, dramata a tak dál, mi připadají prostě jako nedostatkový zboží v současné době, speciálně v kinech. A je trochu smutný, že v závěru vlastně musím říct, že pokud chcete vidět něco o Napoleonovi, tak film z roku 1970, který se jmenuje Waterloo, je pořád lepší než tady ta nová verze od Ridleyho Scotta, nebo nová verze, než tenhle nový film jménem Napoleon od Ridleyho Scotta, okay? Ale vzhledem k tomu, že prostě po technické stránce tomu fakt víceméně není co vytýkat, je to strašně precizně zrežírovaný, fakt pěkný zá a dobrá hudba. Prostě všechny, všechny tyhle ty věci fungují skvěle v tom filmu, ale upřímně, čekali byste od Ridleyho něco jiného. Tomu, tomu chlapovi upřímně 85 let, si se nepletu. To je neuvěřitelný, že v tomhle věku dokáže něco víc, než ležet v posteli a slintat si na košili, OK? Čili Napoleon si určitě zaslouží jako obří respekt z mnoha různých jako úhlů pohledu, ale není to prostě taková ta úžasná věc, jako byl třeba Gladiátor, že jo? což je taky historický drama a je to taky Ridley Scott, taky Joaquin Phoenix v tom hraje, že jo. A tak bohužel, není to až taková bomba. Upřímně podle mě to není ani až taková bomba jako poslední souboj, nicméně za zhlédnutí, speciálně pokud máte rádi historické filmy a velkolepý bitvy, to určitě stojí. Má to dvě a půl hodiny, čili stopáž poměrně dlouhá, ale ne strašná. A to by bylo, hádám, všechno, co k tomuhle filmu říct. Upřímně, Zaslouží si pečeť kvality, jakože hodně odřený uši tady, jo, OK, e, což pečeť kvality já mám, když to má 7 z 10 a víc, čili tady sami si asi tak nějak můžete dosadit, kolik bych tomuhle z tomu z tom filmu plus minus dal na Kinoboxu, partnerovi kanál odkaz z popisku, taky mají úžasnou aplikaci, nicméně, jo no, Napoleon, poměrně cool filmík, škoda, že to nedopadlo líp. Uh, upřímně, pokud vím, tak bude vycházet nějaká režisérská verze, která by mohla napravit hodně z těch chyb, ale ta asi bude mít, já nevím, minimálně tři hodiny, jestli ne třeba tři až čtvrt hodiny. A to by zase bylo už poměrně náročný prosedět v kině, takže i když s tím mám své problémy, tak asi chápu, proč bylo učiněno spoustu rozhodnutí, které byl učiněny tady při střihu prostě, no. Ale tak to prostě chodí. No. Těžké rozhodování, co se nechá na podlaze střižny. Nebo v dnešní době hádám na hardisku počítače. Dobrý konec metafyzických hovadin, čemu jsem se do toho vůbec dostal. Díky moc Cinema City za to, že mi dali lístky na projekci tohohle z toho filmu, mimochodem. A samozřejmě, to by bylo všechno tomuhle z tomu videu. Takže koukněte do popisku, KinoBox a tak dál, všechno tam najdete, že ano, The hero, hero, uh, Alza, Black Friday, ještě furt pokračuje, nebo už je Cyber Monday, nebo netuším. Každopádně akce, Existují, jsou, budou Vánoce, dárky jsou potřeba a tak dále. Mějte se, odebírejte, komentujte, lajkujte a někdy příště.